Spoustu klientů mi říká Víťo, anebo pane Culko, neměl byste tam pro nás něco ve středních Čechách, poblíž nějakého menšího města s dobrou dostupností do Prahy, klidně i třeba před rekonstrukcí, my bychom si to rádi opravili. Tak pokud hledáte právě takovou nemovitost, tak se dívejte až do konce, protože to, co vám dneska ukážu, tak je možná právě vaše vysněné bydlení. Navíc ještě za rozumnou cenu. Jevině Ves je kouzelná vesnička ve středočeském kraji 11 km západně od Mělníka a žije zde 225 obyvatel. Dům je situován v centru obce hned u obecního úřadu, místní hospody a autobusové zastávky, ze které se dostanete 9x denně do Mělníka. Zhruba 2,5 km je to na vlak. V Praze jste potom díky tomu, že je obec blízko nájezdu na dálnici za pouhých 23 minut. V domě se skrývá hodně prostoru, jež budoucí majitel díky rekonstrukci, kterou vám na míru zdarma spočítáme, může plně přizpůsobit svým představám. Navíc je dům podsklepen a má i prostornou půdu, čili s uschováním věcí nebudete mít absolutně žádný problém. Ve spodním patře se nachází v levé části dvě místnosti, ze kterých se dá udělat jedna větší, vzdušná, a v pravé části jsou opět dvě místnosti, kde taktéž můžete pustit úzdu své fantazii nebo kreativitě a vybudovat to, na co se budete každý den při návratu z práce jen a jen těšit. To samé najdete i v horním patře, celkem tady 8 místností a opravdu hodně místa i pro ty náročnější. Obec je vyhlášená houbařením, možná právě proto, že tu v okolí je úžasná příroda, je tu spoustu cyklostezek, ale hlavně je tu neskutečný klid. A vy, pokud jste se dodívali až sem, tak mi zavolejte a přijďte se podívat osobně. Já vám to tu milerát ukážu. Mějte se hezky, nashledanou.